Rada města Příbram rozhodla 19.7.2011 o zásadní restrukturalizaci městského úřadu v Příbře s účinností od 1. ledna 2012. Restrukturalizace se dotkne výrazně všech vedoucích pracovníků a řady dalších. Nás a také vás zajímalo, o jaké změny půjde a co sebou restrukturalizace přinese. Znamená to, že dojde k zúžení organizační struktury, to znamená, že z dosavadních 8 odborů městského úřadu a 2 oddělení městského úřadu vznikne 6 odborů a kancelář vedení města. To zeštíhlení předpokládá zvýšení rozsahu práce na nově ustavených odborech, ale ve smyslu toho, že odbory jsou rozděleny koncepčně a práce, která se třeba dneska vykonává na více odborech, bude soustředěna do toho, kterého konkrétního odboru. Řeknu to na 2 příkladech. Vznikne odbor investic a správy majetku města. Na druhé straně vznikne odbor rozvoje města. Pod odborem rozvoje města budou soustředěny veškeré činnosti, které se týkají rozvoje města. Mám tím na mysli územní plán, strategické plánování, bytová problematika, školství, kultura, cestovní ruch. Prostě všechno, co se týká rozvoje města, a na tom druhém odboru, který jsem uvedl, na tom odboru investic a správy majetku, budou naopak řešeny záležitosti, které se týkají toho konkrétna. To znamená realizace investic a péče o tyto investice. Proč radní naplánovali tak výrazné změny? Znamenalo to snad, že radnice nefungovala tak, jak fungovat má? Úřad fungoval dostatečně, ale podmínky, které se mění každým dnem, každým rokem, už jsou v podstatě tak daleko, že je na ně třeba nějakým způsobem reagovat. Uvedu jenom některé z těchto důvodů. Ze strany státu nebo ze strany krajů přenášeno stále více povinnosti. Připomenu elektronizaci veřejné správy, která zaznamenala nebývalý rozsah, nebo taky nedostačující objem finančních prostředků, ať už mluvím o prostředcích daňových, kapitálových nebo ostatních prostředků. Jsou to taky rostoucí požadavky občanů směrem k údržbě města nebo k rozvoji města, takže těch vstupů už bylo tolik, že prostě to rozhodnutí rady, se domnívám, že přišlo v tu poslední dobu. Všem současným vedoucím jejich jmenování 31. prosince 2011 skončí. Bude záležet pouze na nich, zda se do nových výběrových řízení na vedoucí nových odborů přihlásí. Řízení povede externí firma a jmenovat bude rada města. 1. ledna 2012 bude proces několika měsíční, možná i několika roční restrukturalizace definitivně nastartován. Nejdůležitějším článkem v této restrukturalizaci se stanou samozřejmě vedoucí odboru. Vedoucí odboru musí začít fungovat tak jako ředitelé nebo jiní vedoucí ve výrobních organizacích. To znamená, musí začít přemýšlet, nazvu to kreativně, musí mít dostatek prostoru, aby zvládli své odbory, musí přicházet z nápady, to znamená, ta úloha těch vedoucích odborů se podstatným způsobem změní, ale zároveň s tím se musí změnit i jejich postavení v tom organizačním řádu. Oni musí zvládnout komunikaci s občany, ale musí zvládnout perfektním způsobem taky komunikaci dovnitř úřadu směrem k radě a směrem k zastupitelstvu. A tady se nabízí otázka, to se do této doby nedělo? Neřekl bych, že se to nedělo. Dělo se to v současných podmínkách, které byly dány současným organizačním řádem. Vedoucí se stanou manažery s většími pravomocemi. Změní se i role hlavního managementu. Pokud se týká vedení městského úřadu, starosta, místostarosta, tajemník, jejich pozice je dána zákony.
Jako ty zákony jsou neměnné. Starosta má ze zákona jednat především navenek. Tajemník městského úřadu je ředitel městského úřadu, který si musí organizovat městský úřad směrem jako dovnitř. Místo starosta zastupuje starostu v době jeho nepřítomnosti nebo v oblastech, které jsou mu svěřeny zastupitelstvem. A pokud se týká jejich nasazení, jejich kreativity, tak to hodnotí zastupitelstvo. Náklady na restrukturalizaci příbrské radnice zatím nejsou vyčísleny, ale co se týče technických záležitostí, podle slov starosty města, mohly by se pohybovat kolem 100 000 korun. Co se týče odstupného, s tím se nepočítá, protože všichni pracovníci, kteří budou chtít na radnici zůstat, a to třeba i ve změněných pozicích, na radnici zůstanou, s propouštěním se nepočítá. Konec konců i loňský personální audit prokázal, že na příbrském městském úřadě scházejí 2 až 3 lidé, takže v konečném v důsledku by mohlo dojít i k navýšení počtu zaměstnanců. Bude-li to třeba, prokáže až organizační řád, který by měl být zpracován na podzim tohoto roku.